tisíců účastníků soutěže vítězství za příchuť byl nejaktivnější jen jeden. Jeden jediný, který si mohl vyzkoušet, jaké to je být 6 hodin rentiérem a mít možnost utratit 80 tisíc korun za cokoliv. Šťastným se stalo Lukáš Hradečný. Tak začneme. Jak jsem to úplně nahodě, to jsem si říkal, když pár je to hlavní, že kadovo, co se stane. Masakr tohle auto, to chci domů, že? No, do Paříže a za 3 dny zpátky. Příště to můžete být i vy. Sledujte náš Facebook.